Vítáme vás u dalšího dílu Jergim TV. V tomto díle jsme se vydali na Den otevřených dveří, který se u nás konal 7. února. Uchazeči o studium si mohli prohlédnout školu a jednotlivé učebny, kde na ně čekal zajímavý program. Pár slov měl i pan ředitel. Vyspovídali jsme nejmladší třídu u nás na škole, Primu, aby nám řekla své dojmy z prvního půl roku na Jergimu a nějaké rady budoucím primánům. Nyní si je můžete poslechnout. Tak, milí primáni, dneska je den otevřených dveří a je to právě rok, co jste tady byli vy. Co byste řekli těm, co tady odpoledne budou? Klárko. Byla jsi tady v loni? Ano, byla jsem tady s celou rodinou. Je to takový zvláštní pocit procházet se po takovéhle škole. Je to skvělé. A máš radu pro ty, co tady budou dneska? Určitě se nebát, mít sebevědomí, pořádně se učit a dotáhnete to daleko. Díky. Lucko. Já jsem tady taky byla. Byla jsem tady s kamarádkou a s mojí a její mamkou. A jen bych řekla to, že se není čeho bát, že jde jen o to si zvyknout na to jiný studium a že je to hezká škola. Já jsem tady byla s mamkou a se ségrou a chtěla bych všem budoucím studentům říct, že se nemají čeho bát a že se stačí naučit jak ten jiný styl učení a zvládnout to úplně pořád. Já jsem tady volně taky byla a byla jsem tu s mým tátou a hned se mi tady zalíbilo a budoucím studentům bych doporučila nebýt ze všeho tak nervózní a nedělat z toho tak velké věci. Já jsem tady také byla s maminkou a pamatuju si, že mi jedna paní učitelka zapálila ruce, což pro mě byla taková nevšední záležitost. A musím říct, že takových nevšedních záležitostí, ale hezkých, je Jergim plný. Takže určitě doporučuji. Já jsem tady sice předtím nebyla, ale všem bych doporučovala, aby se hodně učili, protože je to potřeba a aby se připravili na hodně nových věcí. No tak já jsem tady minulý rok byla, ale bylo to takový, aby se tady prohlídla, já jsem měla jasný, že jsem chcí, nechtěla jsem do Jablonce. A teda pro mě bylo nejdůležitější, nebo jako vám doporučuji přijít první den včas a vybrat si lavici dobře, protože já nevím, jak to kdo chce, ale to mnohem lepší, když sedíte tam, kde chcete, protože pak je to nepříjemné. A nesedíte si k oknu, protože tam musíte zavírat, otvírat okna a máte hoď haluzie, to prostě nejde. Tak já jsem tady sice nebyla, ale doporučila bych všem, abyste si ty známky nebrali moc k srdci a je to jenom známka. No já jsem tady taky byla a tuhle školu bych určitě doporučila a podle mě je nejdůležitější se nestresovat tolik z těch známek a prostě brát to nějak normálně. Já jsem tady taky byla a hned jak jsem sem přišla, tak se mi tady zalíbilo a doporučila bych, ať se nebojí ničeho, že to tady zvládnu. Já jsem tady minulý rok byla se ségrou, moc se mi tady líbilo a všem bych doporučila, ať si najdou hlavně dobrou partu a ať to neberou to učení. No tak já jsem tady byla minulý rok se ségrou, s mamkou a s mojí kamarádkou a všem bych to tady asi doporučovala. A hlavně se nedělejte hlavu z těch známek, protože já jsem se tady mohla minulý rok zbláznit, když jsem dostala špatnou známku. Já jsem tady taky byla a když jsem tady byla minulý rok, tak mi tahle budova přišla taková cizí a teď už jsem si na ní zvykla, takže doporučuji, že i když někdo si bude třeba jako díl zvykat, ale nakonec si zvyknete a uvidíte, že je to dobrý. Já jsem tady byl taky a řekl bych, že nemusíte se soustředit hnedka ze začátku a ne až třeba od prosince, protože pak je těžký to dohnat a jinak jako vřele doporučuji. Já jsem tady loni byla a okamžitě mě to tady zaujalo a přišli mi od začátku sympatický učitelé a určitě bych to tady všem doporučila, ale musí se na to připravit, protože je to tady jiný než na základní škole.
a je tady rychlejší učení, ale se z toho víc dozvíte. Tak já jsem tady minulý rok byla se ségrou a s mamkou a jako ze začátku mi to přišlo hodně velká škola, ale potom už jsem si zvykla a budoucím studentům doporučuju se nestresovat a že první půl rok to bude náročné, ale potom si zvyknete. Já jsem tady sice minulý rok nebyla, ale určitě doporučuji se nebát, protože je tu skvělá podpora. Já jsem tady byla na tom dní otevřených dveří a rozhodně doporučuji všem, co tady přijdou studentům, se podívat do fyziky, protože tam je to fakt super. Já jsem tady minulý rok nebyl, ale protože tady nezazněla žádná zpráva pro kluky, tak kluci, prosím vás, snažte se, protože jinak dopadnete jako my, 7 kluků ve třídě, 23 babek, takže se učte. Děkujeme, že jste dokoukali tento díl školních zpráv. Budeme se na vás těšit opět za měsíc.